No, my jsme nějak loni teda v těch medvědech, jakýma jsme to byli, tak jsme letos teda zvolili akci o to větší zájem. Ty plišáky, překvapilo nás zase perfektní reakce našich diváků, měli jsme, jak jsou vlastně vozíky, nákupní, no, Kaufland odkudkoliv, tak vlastně byly dva vrchovaté vozíky těch věcí, takže jsme je rozdělili na tři díly. Jeden jsme přinesli tady vám, tak máme ještě pro dětský domov a něco pro naši partnerskou dělatelskou školu. Takže je tady pro děti papíry, nějaké knížky, mozkovky, bodovky, fixy. Ty jsou možný, ať se jim tady dobře maluje. Já jsem mal ještě přinesl teda tomu pro vás tady jednu šálu. Tak, milí. A jestli potom jsou tady nějaký, tak jsme tady pro mě měli nějaký dresiky, nebo... To přiče nějaký, já tím máme teda za hodinu. No tak máme tady pár jedničků. Pro holky, že Já řeknu tři věty a na to celý zmizím. Bude to určitě užitečnější, mám samozřejmě děkuji za vaši aktivitu. Když se vám povede při startu nějakého utkání do reproduktoru pustit tento dík takým divákům, tak budeme velmi rádi, stejně jak to zazní asi v Přerovsku nebo v mediální plátku, tady regionální nebo větší, budeme taky rádi. No ale ať se dětská mediace a jeho vede. Takže já vám budu říkat, že jsem tady a dětským chlapům vezmu toho nejvyššího. Díky. Nejvyšší. Děkuju na stranu. Jo, jasně, musím. Nejme to,
Takže můžete být tam, pojďte. Když jste tam, nakrátejte si na ten koberec, tak je vás tam. Tak vás tam. Tak vás tam. Tak vás tam. Máme proti svět. To ještě podepíšem a uděláme to. Takže takovou kamatici. Tak postavte se ho sedět. Tak vás tam. Jasně. No.
jste přišli o ten jídlo dřív, tak na mě úplně kompletně vyvíjte oddělení, že jsme přistili doma, tak to nám zůstalo. Ty říkala tam klima, že to bylo? Klima, no, no, ale bylo tady z úru. A všechny, co se tady vzal, tak příští den se přijde podívat, jestli se odstoupíme. Ladislav, no,